právě ten trapas, kdy já jsem se podíval a říkám, ježiš, tak to se omlouvám, to je poprvé, co jsem se seknul, no. No, to jsem to nepoznal. Ale, a já říkám, jaký to bylo, když to, ale mě to fakt, já jsem to nedělal. Já to myslela, že jste kamarádky. Ne, ale to bylo, hele, co jsi myslel, jako, říkám, že jsem byl. Ježiši, no, tak on to poznal, no, tak to je jasný, že to poznal. Tak no, my se poznáme mezi sebou. No, poznáme, no. My se poznáme vždycky. Jo. No, to může jít 20 chlapů, může jít, já právě tím, že jsem mezi těma holkama, co jsou na holky, já jsem se moc jako mezi chlapama, jako jsem já jsem se mezi nima moc nehejbal, já spíš mezi holkama v Brně, víš? No a samozřejmě to poznáš, jo, když se furt mezi nima, takže to kdyby dalo to, tak se prostě mezi sebou poznáme. No, je to tak, ne? No, a vy jste se poznali nebo nepoznali? No tak ona to věděla. Jo, no ale ty jsi to nevěděl o nich. No já jsem to jako poznal, to vycítíš, ale pak řekli, že ne, prostě to nechtěli tímhle způsobem, prostě se to už tak vyvinulo, ta situace. A já jsem prostě řekl, aniž by mi to došlo, tak jsem řekl, tak to se omlouvám, nebo jak se, já už ani nevím, jak jsem to řekl. Nějak, no. Já se omlouvám, říkám, ale tak jako říkám, tak to je poprvé, co jsem se netrefil, no. Protože jako... A já říkám tady. Co jsi myslela, to je vůl, ne? Ne, říkám, no, tak teď budu muset něco tady začít, aby to nebylo tak vidět, jo, ale stejně jsem viděla tu trapnou situaci s tou Mirkou, jak jsme tady seděli, my jsme měli nějaký úkol a kdo se nám nějak líbil a já jsem řekla, že nějak ta Mirka, pamatuješ si to? Ne. Že se mi líbilo, jak se mnou tančila, jak se na mě dívala, že normálně měla oči. Aha, jo, zasáhla do toho jo, už si to pamatuju, no. Že prostě nevím co, ale ona se fakt dokázala takhle dívat a já jsem tam, jako ona tam má takový pohled, ta Mirka. No. A že to člověk poznal od toho pohledu jako takový ten přitažlivý pohled, jako že to, a já říkám, ty brďo, říkám, ježišmarja, říkám, kdyby byla chlap, tak se do ní zamiluju. Jo, jako těma očima, jako a my jsme se na sebe tak podívali, teď ta Mirka dala hlavu dolů, ne? Jak slyšela, ty brďo. A teďka to jsem taky nevěděla, jako tu dobu jsem nevěděla. Já vidím prostě to, jak jsme s tím Elníněm šli a jak jsem se loučil a prostě k ní mě to nějak táhlo. Úplně vlastně, nevím proč. My jsme vlastně, to byla chvilička ještě jsme se nemohli takhle úplně všichni poznat. To byla fakt chvilka, ale prostě k ní mě to jako táhlo, nevím, no ale to je tak udělaný prej v přírodě, no. Že ani nemusí ty lidi to a prostě táhlo mě to k ní, no. A já si teď uvědomuju, jak jsem jako byla taková, že ona tady kolikrát byla kvůli tobě. A Pája, dneska je ten den a ona má narození, ona má svátek. A já, jak víš, že je Pavlíny, jak víš, že má Pája svátek. No já to vím, tak jsem se dívala do kalendáře, než jsem tady šla. A já hned se pamatuješ tu dortu, jak jsem ti, ale to jsem ti nepřipravila ráno, já jsem připravila, protože jsem chtěla, ale když je do toho dělala svatek, tak dáme i tu dortu, ne? A mě to nenapadlo vůbec, že jsou spolu, chápeš? Já jsem ani tomu Tomasovi nevěřila. Pak jsem kvůli tomu vidíš to, takhle jsme působili na lidi, no ale nevěřila jsem, jako tebou, jako neopřed. No, to ne, to poznají, se poznáme. Vůbec, jako, a já ne, to jsou kamarádky. Jo, a já ještě jsem vás tam obhajovala, a on ty si... Ale mě se tou Fauk spás. Já jsem vůbec nevěděl, co to je. Jo, teď v klidu. No, ale mně to nedošlo, to je právě to, že někdy rychleji mluvím, než přemýšlím, že jo. To se mi taky stalo, počkej, kdy to bylo. Jo, to Tomas šel a to tady, jak měl ten svůj jakože románek na to, jak byl za toho golema, tak aniž si to člověk uvědomil, tak šel do toho a řekl Vladko, Vládečku, ty náš blbečku, nebo něco takového. No a já jsem tam seděl a aniž bych si to uvědomil, říkám, tentokrát se budu smát já, ale já jsem to potom říkal ve zpovědnici, a pak mi až došlo, až když jsme mluvili tam, že pak mi došlo, co jsem zpíval. Chápeš? Protože jsem byl na něho úplně... Jo. No, to prostě to jsou ty trapasy, no, co se ti stanou, no. A tak to nejsou jako by tak trapasy, ale já se ani nedivím, protože oni fakt jako po tobě jako šli do tebe, šli do tebe, jako kvůli toho, že jsi tady ty jsi člověk, byl, jako jo, já prostě myslím, že to hodně těžké. Ty jsi prostě osobnost sám o sobě. No, tak nechválit, no. Já ti nebudu chválit, já ti říkám jenom tak, jak to vidím, ty jsi prostě... Máš fialové linky? Jo. Ukáž, zavři oči. Jsem ještě neviděla. No, prostě si hrozně do tebe jeli, ty kdyby si nebyl takový, jaký jsi. Musel tvrdý být. No, strašně ale.
Vy jste neviděli, když jsem třeba šel do A obyva. tak on nebyl kamarádský, Vlado, víš? Já jsem nemohl. On ani On nechtěl. nemohl, no, ten nešlo. výraz, já jsem tě z začátku neznala, No. jsi vždycky přišel před Přísnej. plazmu, takhle a Přísnej. říkám, aha, tak on nás má na háku a tady si myslí, že No jsme to nějaký nešlo to. jinak, no. Jenže to nešlo, já to chápu. Ty nervy, jak jsem třeba chytnul, když Láďa řekl, že prostě opovrhu lidma, nebo tak. A do mě A to není pravda, on kdyby se ukázal, Já tak jsem- všichni se žerou tady, protože šli jenom do něho. Já jsem vlastně... Já to vím, že šli, já jsem to viděla. Když byl, dobře, ten andělíček nebo tohle, rozumíš? Tak potom jak oni prostě, to bylo už vidět. Jo, prostě jakou radost nebo takhle. Já jsem Že prostě něco na tebe měli, no, samozřejmě. Bylo to je vyčítané, že jasný. ti to byl být sulík. Chápeš to? No. Já jsem to měla tak, že jsem se s tebou chtěla bavit, protože jsi mě jako člověk zajímal a jakmile jsem chvilku byla s tebou, tak mi to zase bylo vyčteno v té velké ložnici. Že vy už se byli v té malé, rozumíš? Já už jsem Jako to vnímal, bylo že jsem super, třeba no. seděl na Že té jako sedačce. chceš se s někým bavit, protože se s ním rozumíš, všichni jdou proti tobě, ale oni ti se tak jako furt to nebudou šít. Já si vzpomínám tu situaci, kdy ty jsi tady byla mezi něma, jak tady byl Tomáš a takhle. A já jsem cítil prostě jakože tě izolovat zvlášť. Jo. Já jsem to tak vnímal. Jo, třeba ostatní ne, ale já jsem to tak vnímal jako izolovat zvlášť, jako mít tě pod kontrolou. Jo? No. Ale člověk, když šel, jako třeba jsem šel a když byla nějaký, fakt ti říkám, stala se situace, že jsem šel ze zpovědnici a bylo to hodně jako nervový, bylo to při spojení, já nemůžu to tady říkat, že až venku budem. Tak jsem šel, říkám, já jsem myslel, no má, jak jsem otvíral tady, jak jsem šel ty dveře, já jsem se, že normálně odpadnu, no já sám jsem překvapený, že jsem to tak a úplně jak kdyby se nic nestalo, prostě vejít a to, protože oni by to vycítili. Jo, ty jak jsi se rozbrečela a tohle, tak nám to došlo, že jo, takhle, ale no a potom samozřejmě tím, jakože vlastně tu bradu nahoru nebo tak to je vlastně obraný, že jo, vlastně máš nějaký výraz a musíš se jako jí bránit, že jo, takže vlastně tím, jak jdeš, jak uviděj, protože člověk mluví tělem, jo. To stejný neukázat strach, jo, protože strach tě strašně zlomí a ty to víš, jak jsme včera o tom mluvili, strach je hrozná věc. To je zvláštní, že ty, když jsi jim třeba řekla, ty jsi to třeba takhle nedala víc najevo jako to, ale když si prostě řekla, oni vlastně ani nemohli ti argumentovat. Jo, to bylo taky, jako, že... No, já jsem si to že taky všimla. Oni nemohli ti argumentovat, no. Protože oni vlastně v podstatě ani neměli důvod něco ti říkat, no. Drsný bylo. Fakt, Musím tady trochu. No. Jak jsem tu seděla, to mě, ne, že mi je to líto, ale tak v tu chvíli jsem to prostě tak cítila. Ježiš. Jak jsem všem řekla, že prostě, jak jsem to řekla, že ne, že mi lezete, pamatuješ si u toho stolu a Že na něm všem lezete všichni, jo. keci, ale nebylo, že by to mělo být líto, ty už si byla zoufalá. Ale všichni, já nevěděla, co mám dělat, do jednoho. Už mě to normálně, všichni, co někdo řekl, tak mě to tak štvalo, jo. No. A to jsou I kraviny, jo. To jsou takové keci, je to šílenější, a mě to... Ale nikdo mi nic neřekl, ale jo. tě bylo líto, chápeš, protože se tebe šel slyšet to zoufalství, ta únava, už z toho všeho prostě, no, tak jsi řekla to mě spíš zoufalství. bylo líto, než jako prostě... Já jsem třeba jako vstal. aby jsem byla nasraná na tebe, jako rozumíš? Víš, co bylo strašný pro mě? Jdeme do tepla trošku. Jo, no, protože to je zima. Víš, co bylo strašný, že třeba člověk šel, vstál, otevřel ty dveře z té malé ložnice a Já sám musím dojít podívat. musíš jít do té koupelny a teď jdeš a on šel. Jo, já to neumím popsat. Ale zajímavé bylo to víš proč? Protože tu dobu jsem to měla já si pamatuju na dobu, kdy tam seděl ten Vlado a on tam loupal brambory, ne? A já jsem seděla tady, ne? A teďkom on strašně mluvil o tom Tomasovi, Ježišmarja, tak si to tak neber, ty si to všecko tak bereš, ne, já mám v sobě takový vztek a to. A já jsem tomu vůbec nerozuměla, až jakmile přišla ta situace, kdy přišla ta Sabina nebo Silva? Sabina, jo, jak přišla ta Sabina a jak kdy ten Tomas začal šít do mě, on začal do mě šít, jenom z toho důvodu, protože se bál, ať ta Sabina něco neprozradí na toho Tomase, jo, ať na něho něco neprozradí a teďkom všiml si, že jsme kamarádky a tomu strašně vadilo a mohlo by to být něco vyřešeno, co aby ani sám nechtěl. A až potom při těch hádkách jsem pochopila, co ten Vlado cítil, jako, jak se vůbec cítil, jako. No. Až jsem byla v té samé situaci já, no. Vyvolení. Nyní jste vzpomínali vy a je čas, vyvolení. Nyní jste vzpomínali vy a je čas, aby zavzpomínali i diváci. Proto ať posílají svá přání na fanouškovskou stránku Facebooku. Děkujem.
To je super, ale je my super, si to teď no. stejně nepřečteme. Nepřečtěme, no.